Ale starosto, SDH Vyslínce, jsou připraveni pro 180. výročí na výboru. Děkuji za toho. Takže dobrý den, vážení diváci, milé sestry hasičky, bratři hasiči, vážení hosté. Chtěl bych vás přivítat na výročí založení SDH ve Vysednicích, které slaví 80 let. Obzvláště bych chtěl přivítat naše milé hosty, bratra Vladimíra Ružičku, starosty SDH Moravské Budějovice. Prosím, aby vystoupil. Bratra Jiřího Krejčího, starosty SDH Zvěrkovice. Pana starosty zde ve Vysednici, Zdeňka Krutého. A osobu nejpovolanější, pana faráře Václava Kříže. Teď bych poprosil, aby všichni povstali a učili památku těch bratrů a sester, kteří dnešního dne tady s námi mohou být. Děkuji. Děkuji. Takže dalším bodem se nám stává, proč jsme se tady vlastně aj zešli. Chtěli bychom posvětit náš nový tábor SDH Vysednice a tuto krásnou plochu. Předal bych slovo teďka panu faráři Václavu Křížovi. Milost a pokoj od Boha našeho Otce i od Pána Ježíše Krista a láska Boží, ať je s vámi se všemi. Milí bratři, hasiči, hasičky, milí přátelé, děti, všichni hosté, všichni, kteří jste přišli zblízka i zdaleka, abychom na někoho nezapomněli, a vážím si hodně toho vašeho pozvání. Já trošku s těma hasiči taky pomáhám, aspoň duchovně, modlitbou, požehnáním. A je to také velice důležité. A my si připomeneme také slova Boží, které nás pozbuzují, abychom byli takovými, jaký máme být a máme být všude tam, kde je potřeba lidská ruka k pomoci, požehnání a návštěvě. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipanům. Bratři, jestliže je u vás trochu křesťanské snahy, druhé těší, trochu lásky plného povzbuzení, nějaké duchovní pomoci, tím, že budeme stejně smýšlet, že vás bude pojít jedna láska, že budete svorní a jednomyslní, nic nedělejte za štěřivosti nebo z touhy po prázdné slávě, ale z pokory, ať každý z vás pokládá druhého za lepšího, než je sám. Nikdo z vás, ať nehledí jenom na svůj vlastní prospěch,
ale na prospěch druhých. Slyšeli jsme slovo Boží. Milé sestry a bratři, máme zde krásný prapor, který bude reprezentovat také vícenické hasiče, bude reprezentovat Vícenice a vždycky, kde se objeví, tak tam bude znát, tak si řeknou všichni hosté a přátelé, tak to jsou Víceničáci. Tak my jsme se tady shromáždili, abychom tento prostor požehnali a požehnali i tento prapor. Požehnané věci, posvěcené věci, jimi jsme svěřováni do Boží ochrany. Takže na přímluvu svatého Floriána, svatého Václava, patrona naší země, svatých Cyrila a Metoděje, tento prapor, tyto prostory požehnáme, aby vám všem byly k užitku, ke vzdělání hasiče, aby se jim dařilo, sportovní, a všem vám ostatním. Modleme se. Pane náš Bože, ty svou přítomností všechno posvěcuješ, požehnej také tento prapor. Jak tam krásně vidíme Bohu ke cti a lidem požehnání. Ať požehnání všemohoucího Boha sestoupí na tento prapor a na vás, na všechny, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Abyste nasadili i svůj vlastní život. Pomodlíme se ještě prosby, přimluvy za všechny. Prosíme tě, Pane, pomoz církvi, aby vedla všechny lidi k vnitřnímu obrácení, obnově ztraceného vztahu k tobě, Tvůrci a Pánu. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej také mladým hasičům a hasičkám v hasičském sportovním sportu hodně síly, hodně úspěchu, a aby vy starší jste měli hodně a hodně následovníků. Dej, ať se přístupu k ohrožené přírodě neřídíme jenom zištnými a sobeckými zájmy. Prosíme tě, vyslyš nás. Za odvahu k pokání a k nápravě všech škod, které jsou páchány na rostlinách i zvířatech, na půdě i na ovzduší. Prosíme tě, vyslyš nás. Žehnej také všem hasičům, kteří se nemohli zúčastnit, buď že jsou nemocní, a nebo už nás předešli na věčnost,
aby jim Pán otevřel bránu do nového života. Také za celou tuto obec Vícenice, za její představitele, aby jim Pán žehnal, aby vzkvétala nejenom po té vnější stránce, ale také po té vnitřní, duchovní, abyste si vzájemně pomáhali, cítili jeden s druhým a byli jsme jedno srdce a jedna duše. A nyní se pomodleme modlitbu, kterou nám odkázal náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Také Matku Boží za ochránkyní, také k pomoci přímluvě ve všech strastech a nemocech. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdrav s Maria, s tebou požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naši. Amen. Pán s vámi. Požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého, ať na vás a na všechny vaše blízké sestoupí a zůstává s vámi vždycky. A pokračujme ve jménu Páně, krásný den, ať si to hezky užijete, ať se potěšíte. Děti tady s technikou a s různými ukázkami a hasičům, ať se v dalších letech daří zachránit mnoho životů, mnoho krásného, jakýkoliv nebezpečí a aby se jim nic nestalo. Takže požehnej vás všemohoucí Otec, i Syn, i Duch Svatý. Programem Jenta v kostce, nyní nám přednese svůj projev starosta SDH Vícenice, bratr Jiří Svoboda, pak by požádal naše milé hosty o slovo a dalšího slova potom se ujme profesionální hasič Bohuš Tekale, který nám uvede ukázky hasičů. Děkuji a požádám bych o slovo Jiřího Svobodu.
Vážené sestry, hasičky, bratři hasiči, milí hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal u příležitosti oslav 80. výročí založení našeho sboru. Nyní bych vás rád řekl pár slov z historie, ale i současnosti vícenického hasičského sboru. Sbor dobrovolných hasičů v obci Vícenice byl založen 1.1.1937. Členskou základnou tehdy čítala 21 členů a prvním starostou byl František Krotky. V samých začátcích se sbor snažil vydělat ochotnickými vystoupeními. Už první vystoupení se konalo 28. února 1937. Nehrálo se pouze ve Vícenicích, ale například 21. března téhož roku v Boušicích a později i v Jakubově, Dolních Lažanech, Šepkovicích a v dalších vesnicích a městech. Na první pracovní stejnokroje byla zakoupena 1.7.1937 látka v hodnotě 500 korun a místním krejčím tyto stejnokroje ušity. V měsíci říjnu téhož roku byla domluvena od prodej starší koňské stříkačky ze sboru Stasova. V roku 1973 za velitele Josefa Findy bylo ve sboru 30 členů. Přesto 12.3.1976 na členské schůzi bylo rozhodnuto pro nedostatek mladých hasičů se neúčastnit soutěží. Na jedné ze schůzí koncem roku 1976 se členové zhodli o zakoupení vycházkových uniform. Stalo se tak 5.9.1977, kdy bylo dovezeno 11 kusů nových stejnokrojů. Ty byly zaplaceny s pokladní částkou 9097 korun a od členů bylo vybráno po 100 koruně. To bylo trochu historie a nyní něco málo, co se událo od minulého výročí. Vícenický hasičský sbor dnešního dní eviduje 65 členů. Z toho muži v důchodovém věku 10, ženy v důchodovém věku 2, muži ve středním věku 23, ženy ve středním věku 2, muži do 26 let 6, ženy do 26 let 8 a děti 14. Poslední čtyři členy jsme do svých řad přijali nedávno, a to v květnu, Filipa Houtka, Janu Valíkovou, Elišku Vojtěchovou a Kateřinu Linhartovou. Na vlastní žádost k 1.7.1917 ukončili svoji činnost v našem sboru Vladimír a Miroslav Krotkovi. Náš sbor se společně s dalšími spolky obce podílí na kulturním a společenském dění obce. Pořádáme taneční zábavy, sportovní a akce a závěrem roku pořádáme tradiční turnaje ve stolním tenise. Určitou tradicí je i stavění máje v parku. V roce 1913 byl náš sbor vybaven vycházkovými uniformami za přispění finanční částky obecního úřadu. Od roku 2014 došlo ke změně členů výboru SDH. Velitelem se stal Štěpán Dvořák, pokladníkem Marek Dvořák, zástupcem velitele a velitelem zásahové jednotky Jakub Kalenda. V únoru 2015 byla pořízena sada dresů pro závodní družstva mužů a mladých hasičů. Ve stejném roce byla pořízena i PS12 pro družstvo mladých hasičů. Díky finanční pomoci osloveným firmám, odpracovaných brigádnických hodin a výtěžků z různých akcí. V roce 2016 bylo pořízeno čerpadlo v ceně 20 000 korun, finanční částku na jeho zakoupení poskytl obecní úřad. Téhož roku jsme pořídili nádrž na vodu v ceně 16 000 korun od firmy Agro 2000, kdy tuto částku byla odpracovaná brigádnickými hodinami. Od roku 2014 probíhá jednání mezi SDA a obecním úřadě ohledně vybudování zpevněné plochy na hasičskou základnu a víceúčelové hřiště. Základna byla vybudována během letních měsíců v roce 2016, kdy tuto akci zafinancoval obecní úřad a slavnostně byla dnes vysvěcena. Každý rok u příležitosti svátku svatého Floriana, patrona hasičů, je pořádán den otevřených dveří ve všech hasičských sborech. V letošním roce byla naše hasičská zbrojnice již po čtvrté oceněna jako nejlepší naším okrsku. Velkou chloubou naší hasičské zbrojnice je již zmiňovaná koňská stříkačka, kterou obdivují návštěvníci na různých oslavách v našem okolí. Pravidelně se také účastníme soutěží v požárním útoku, a to se třemi družství. Mezi muži bez omezení věku, muži nad 35 let, mladí hasiči. Letos jsme se 3.6.2017 účastnili
okrskové soutěže ve Vranině, kde soutěžili žila tři naše družstva. Muži nad 35 let obsadili páté místo, děti a muži bez omezení věku získali první místo. V příležitosti oslav tohoto výročí se podařilo dát dohromady družstvo žen, které se nedávno začalo připravovat a plánuje náš sbor reprezentovat na soutěži. Na závěr bych poděkoval za dobrou spolupráci s místním obecním úřadem, všem členům a těm, kteří jakýmkoliv způsobem podporují náš sbor. Doufám, že naše činnost bude aktivní i nadále a budeme pokračovat v určitých tradicích a dělat dobré jméno nejen našemu sboru, ale také naší obci. Děkuji. Teď budeme udělovat uznání za těch 5 let našim hasičům. Takže poprosím, aby vystoupili za čestné uznání sboru Jiří Svoboda mladší, Monika Přivata, Alena Bačová. Pane starosto, prosím ještě, abyste přivítali místostarostu Zdeňka Svobodu z DH Vranín. Já všem gratuluju, ať pokračuju dál. Vystoupili ocení čestné uznání okresního výboru Jaroslav Nováček mladší, Tomáš Kalupa. Já vám gratuluji, pokračujte dál. K dalšímu ocenění za příkladnou práci Bohumír Tekale. Jakub Kalenda. Marek Dvořák. Já to nebudu opakovat, že gratuluji. Za zásluhy Jaroslav Bačo, Josef generál mladší, Jiří Svoboda starší. Bych poprosil, aby vystoupili za čestné uznání za dlouholetou práci František Roupec, jelikož tady není, viděl jsem tady Blanku někde. Antonín Vrbka.
Marie Dresslerová. Vážené sestry a bratře hasiči, dovolte, abych vám pogratuloval a poděkoval za práci pro sbor a jen vydržte dále. Děkujem. Přistoupím k dalšímu ocenění. Bude to medaile svatého Floriána. Pan Stanislav Kalenda. Milan Dvořák. Pavel Roupec starší. A Josef Generál. Prosil bych Milana Dvořáka, mladšího. Pavel Roupec, starší. Pavle, neschovávej se. Vážení bratři, dovolte, abych vám popřál vašemu ocenění za vaši obětavou práci pro sbor. Přistoupíme k vyznamenání nejvyššímu za mimořádné zásluhy. Prosil bych vystoupit Zdeněk Generál a Milan Dvořák starší. Vážení bratři, dovolte, abych vám poblahopřál a poděkoval za vaši práci pro sbor. Takže děkujem. Rádi bychom ještě udělili čestné uznání těm, co nám tady pomohli. Jsou to František Durda, vidím ho tam vzadu, tak mu to předáme s Jirkem potom někde potom dál. Potom ozvučení Roman Tříletý. Ještě moc krát děkujeme.
SDH Vranín. SDH Moravské Budějovice. SDH Věrkovice. SDH Lukov. Teď to bude hodně zblízka, Jirko, bude to tady pan kameraman, Jislav Čábel. Dále, co si předáme s klukama, dáme, co jsou od mašin a od aut. A zde bych ještě předal obzvlášť uznání našemu panu starostovi, který nám pomáhá tady v naší činnosti, jak finančně, tak podporou konání. Děkuji moc. A za něj krotky. Děkujem. Chtěl bych ještě požádat o slovo naše milé hosty, aby přidali něco do vínku a něco nám nového sdělili. Díky, požádal bych pěkně po pořadě Zdeňka Svobodu. Dobrý den, nečekal jsem, že tady budu mít nějaké vystoupení, tak to vezmu velice krátce. Dovolte, abych vás pozdravil a popřál vám do dalších let hodně úspěchů, protože hasiči ve Vícenicích žijí a pracují tady nejenom na poli hasičském, ale i dávají tak nějak tu obec, smerují dohromady a stojí to hodně času, úsilí, ale to k tomu ke všemu patří a přeji vám do dalších let hodně zdraví, štěstí a osobní spokojenosti. Děkuji. Prosím bych pana starostu SDH Moravské Budějovice Vladimíra Růžičku. Dobrý den. Dovolte, abych i já vás pozdravil jménem hasičů v Moravských Budějovicích. Děkuji za pozvání sem na vaše oslavy. 80 let, to už je krásný věk sboru, kdy můžete bilancovat. Zase na druhou stranu vás to zavazuje k tomu, abyste plánovali svoji činnost do budoucna. Ve Vícenicích o to nemám strach, že si jste poslouchali dobře zprávu starosty. Máte družstvo dětí, družstvo žen, družstvo mužů. Spolu jsme se potkali teď na okrskové soutěži ve Vranině a podle výsledků perfektní, daří se vám. Takže ať se vám daří i do dalších let. Děkuji. Bych požádal pana starostu Jiřího Krejčího ze Zvěrkovic. Tím bych mu chtěl ještě jednou poděkovat, že nám pomohl s organizací těchto oslav. Dobrý den, chtěl bych vám taky popřát k výročí všechno nejlepší, ale ono špatně se mluví, když jdou přede mnou takoví řečníci, jak šli teďkom. Oni už řekli všechno, takže já už nemám co, takže jednou to vám říkám blahopřeji a mějte se hezky. Děkuji. Nyní bych požádal pana starostu Vícenic Zdeňka Krotkého o slovo. Dobré odpoledne. Já nevím, co mám ještě říkat. Všechno řekli tady ti přede mnou, takže já bych jenom chtěl říct, aby jste závodili jenom a utkávali se na poli sportovním a nebylo vás potřeba při
při požárech a při takových akcích a jenom při zábavách a využívali k tomu i tady tu základnu, techniku a všechno. Jinak vám přeju zbytek hezkého odpoledne. Děkujeme, jak se říká, to nejlepší nakonec jenom této části. Chtěl bych sem pozvat naše nejstarší hasiče, kteří jeli na Konce, aby se dostali zde na tuto plochu, kde budou oceněni. Pánové, prosím. Tondo. Takže bratr Antonín Vrbka, bratr Miloš Tržil nejstarší, bratr Antonín Voznica, bratr Jaroslav Kalkus, bratr Antonín Generál, bratr Zdeněk Generál. Já bych vám chtěl popřát hlavně to zdraví. Poprosím bych, kdyby k nám, že nás naštěvě ještě pan Šamanka, jestli by bylo možné. To nejlepší. Děkuji moc, že nás pan Šamanka naštívil. Takže chlapi, děkujeme moc za všechnu vaši práci a přejem mnoho dalších úspěchů a abyste nám předávali vaše zkušenosti. Díky moc. Takže teďka nejosidám jmenovitě, my jsme tady s Jirkem, je to 4 roky zpátky, myslím už tady 5, jsme tady zkusili založit děti. Myslím si, že se nám to povedlo, že tady něco zůstane po nás. Takže jich poprosím všechny děti, nezlobte se, když to neřeknu jména, i když vás znám. Takže poprosím všechny děti za 5 let, co se zúčastnili té činnosti, zde hábicenice, aby se dostavili na to. Děkuji. Jsi taky naše, pojď. No samozřejmě. Adam Roupec. Filip. Marťas. Honem, šup. Julián, pardon. Tak, vidíte, kolik vás je, před vama tady byli starší, tak si vemte z nich příklad a pokračujte v práci, co jste začali. Další čas jako nejlepší pokrsku ve spolu požárním sportu, tak vám to převezmete.
Staří platí starostovi a starosta platí dětem. Takže jak říkala Jirka, děti bude moc, vemte si příklad tam ze starých chlapů, ať vám to co nejlíp vydrží. Děkuji. Takže jsme jakoby skončili první část tady toho dnešního odpoledne. Teď bychom ještě poděkovali kraji Vysočina, který se podílel na výrobě našeho praporu nového. Děkuji. Děkuji tady vám všem a hlavně tady hostům. Takže nyní Bohuši dávej povel. Díky a teď bych o další slovo požádal profesionální hasiče Bohumíra Pekaleho o další uvádění dnešního dne. Díky, nashledanou. Dobrý den, já vás tady vítám. Ve spolupráci tady z DH Vícenice samozřejmě jsem poskytl kamarády, kteří přijeli, takže vítám tady Jaroměřice s dvouma autama, Moravské Budějovice a Lesonice a ještě by se měl dostavit žebřík s Třebíčem, který se na velké jednotka z Moravských Budějovic. Pokud, jak se říká, nebude žádný výjezd a dál teda, tak máme nachystané ukázky z stříhání automobilů, máme tam 4 figurantky už najmenované. Samozřejmě, teď až končí tato oficiální část, můžete k autům, kdy vám ukážou a cokoliv se můžete zeptat, a všechno vám odpoví. Děkuju. Thank you.
Ano, usmívat. Úsměv. Holky, úsměv. Co mají otrénovat? Dokonce se to nepodařilo, protože jistýmu hlavnímu ženáči upadl prstínek do koše a máš to tam... Víc JPO2, ZDH a jednotka z Moravských Budějovic, profesionální hasiči. Takže kluci si užijou. Doufám, že se nebudou oni moc otírat a tak. Takže, než ještě začnou, vám osvětlím ten posuníč. Řidiče a policie a trh. Potom teda se rozhoduje podle zranění, kdo z toho auta bude vyproštěný. Jeden medik je teda uvnitř, tři hasiči venku, velitel obhlíží neustále situaci, pokud to auto třeba začne hořet, další věci, takže musí reagovat. Když je to ostro, tak se to nedělá, protože tam není čas na to. Takže vidím, že kluci si to trošku chystají, tak můžem mávnout. Mávám teda. Takže včíl, jo. Takže velitel, nevím, který teda je velitel, obhlíží vozidlo, tam zprava. Už jsem tam dva, takže zjišťují rozsah zranění. Další hasiče. Otevřeme dveře u řidiče, začneme u řidiče. Zabezpečení vozidla proti pohybu, což je taky důležitý, protože to vozidlo bývá kolikrát tak zhnilý, anebo tak mačkaný, že když se stříhne třeba ten bečkový sloupek, tak by těm hasičům to mohlo padnout na nohy. No? Vozidlo proti pohybu je zabezpečeno. Vypadá to, že řidič je nejzraněnější.
spadal nejhůř. Zastává první výmer. Pravděpodobně tam není tepené krvácení nebo jiné krvácení, takže ošetření zůstane jenom na tom prční blinci. Z druhé strany hasič zjišťuje polvesce, tam věnuje obrán. Tady už je pomůžovat a budeme najít. Pyropatrony a další věci. To znamená, že teď máme přiházet z hloupy. Pojď, tady si strany to dostřihnu.
až to prostě cvakne. Ještě takhle bys to měl být tady, aby to cvaklo. Takhle. To takhle. Přijde to úplně stejně. Necháme tam teda. Je to úplně stejně normálně. Co to stejně učím takhle tady. Jestli se chcete ještě podívat na to aut, prosím bych z dráhy pryč, protože budou musí zkoušet ten druhý pokus.
stěžit si na místa. Připravte se, pozor, před! Žebřík má dosah 30 metrů. Samozřejmě je to 30 metrů optimálním položení, což samozřejmě víte z televize, když někde hoří panelák nebo výšková budova, jsou tam zaparkovány auta, není tam prostor na ustavení toho vozidla, takže že byla obložena hořlavým materiálem. Velká móda dneska polystyren, takže vidíte na tom, na ty výškové budovy, jak dokáže ten oheň přes okna vlastně přes okna ty únikové cesty samozřejmě nebyly ohrožovány plameny, ale takzvaným teplým proudem. Takže tady vidíte, když je optimálně vozidlo ustaveno, má kolem sebe prostor. Tam je to vzduch, otevřený teplým bod. Takže vzduchy tam slouží lezec nebo lezci, kteří mají dosah po celém okrese. To znamená, že hasebním obvodu Moravské Budějovice bylo potřeba jako evakuovat z výšky nebo vytáhnout z loutky, tak se povolají lezci. Kluci říkali, že dost fouká, takže pravděpodobně omezovače nedovolí plnej výsuv z důvodu větru. Bohužel vozidla jsou udělány tak, že mají omezovače a hasič, i když by chtěl použít ten žebřík nestandardně, tak ho to nepustí. V tom mají výhodu dřívější žebříky a plošiny, které se daly použít i nestandardně. To znamená, že mohl být udělaný výsuv na maximum pod jiným úhlem. Musí se umět slanit za pomocí pasku, jste viděli vybavení hasiče. Na to slaňování se použije 20 metrů, protože je 20 metrů. Nebo výsu na 20 metrů, ještě bude. Takže Lukáš vám ukazuje srandičky. Nahoru! Nahoru, nahoru samozřejmě je to horší. Jasně.
dotaz, jestli na tom žebříku je takzvaný suchomol, že by se napojila dole hranice a hodně mohla se stříkat voda s košem. Není tady suchomol, je tady zvlášť hranice, která se musí natáhnout po tom žebříku. Hranice samozřejmě musí být udělaná na tom udělat na to nejvý such. To znamená nějaký 35 metrů aspoň. Takže to není standardní Bčko 20 metrový, ale 30 metrový. Ten tak zvláštní úzel, že pokud ho pustíte, to spadnete. Musí. Tady je to až, musí jít na osvu. Nejhorší je to přes ten kraj, vždycky se takový tam zadekuštíš, hlavníš, aby nohy zůstaly vejš, že když se pustíte dřív, tak se cinknete hlavou do tu plošinu. Takže děkujem a děkuji i ostatním hasičům za ukázky. A nakonec bude ta pěna teda. Pozor, před! Zdárně dokončen, děvčata si zasluhují potlesk, to je, jak jsem se dozvěděl, byl to jejich první útok na ostro, dá se říct, když tady cvičí sami a příště to budou zkusit někam na soutěž. Pozor, teď! Prostě říkám, chci být sám, ty pár věrných přátel odmítám a zamkám slovo. Musím se jednou sám, závodníci na místa, připravte se, pozor, před. Vidíte, že ten výkon stroje není takový jak předtím, ale ona postupuje dopředu. Na levé straně už nám přichází pravé, tak to si zasluhuje potles.
soutěžit si na místa. Připravte se, pozor, před! Problém na rozdělovači, ale soutěžící děti si s tím určitě poradí. Ano, máme zapojeno. Ano, proudy, tak je dokončen. Děti jistě zasluhuje potlesk, si s tím věděli.
Řádně, a i hlavu, tak. Potom se, dělej, ať se umět. Řádně, a i hlavu. No potom. Tak to můžu zavřít oči, ne? Asi já. Tak je pak umět.